A od komiksů se dostáváme také k velmi oblíbené kategorii, protože tou další kategorií jsou kuchařky. Nejprodávanější kuchařka roku 2014 je titul Vaříme s Láďou Hruškou levně a chutně. Autorů Ladislava Hrušky a Květuše Hrachové. Cenu přichází převzít, nebo by si měl přijít převzít Zdeněk Novák z nakladatelství Euromedia Group. Nebo paní Hrachová, jestli je tady. Nebo paní... Ano, takže paní Hrachová a paní Čudovou za Euromedia, jestli je tady. Pan Hruška nedorazil, takže mi jenom dovolte, abych řekla to, co si myslím, že by vzkázal. Že děkuje nejen divákům, ale také čtenářům za to, jak jeho kuchařku pojali, že si ji koupili a že také podle ní vaří. A pokud ještě máte chuť, tak nám pomozte. Chybí nám 10 000 výtisků prodat, abychom dosáhli maximální hranice 400 000 prodaných výtisků.